Takže ty chceš začít s Elder Scrolls Online. Dobře tedy, podlně se posaď a poslouchej. Tohle video je převážně zaměřené na poslech a můžeš během poslechu dělat cokoliv jiného. Například instalovat Elder Scrolls Online. Video má i videodoprovod, ale je pouze na potržení témat, o kterých mluvím. Takže se pojďme na to společně vrhnout. Bod číslo 1. Kde koupit Elder Scrolls Online? Hru můžete zakoupit jak na oficiálních stránkách Elder Scrolls Online, tak i na Steamu nebo Epicu, podle toho, co vám sedí. Pokud jste konzoloví hráči, pak vás určitě potěší, že si hru můžete zahrát na dnešních generacích konzolí a svou digitální kopii zakoupit na oficiálních obchodech, jako je PlayStation nebo Xbox Store. Pokud patříte mezi Applisty, pak hru můžete zakoupit i na Mac pomocí App Store. Bod číslo 2. Stačí pouze základ. Do úplného začátku vám určitě vystačí pouze a jenom základní hra. Můžete zde dokončit maximální level a následně grindit i Champions levely. Hra vám nabídne hodně velký svět i v základu a pokud jste solo hráči, potěší vás, že velkou část obsahu hry budete schopni udělat i o samotě. Je zde i dostatek skupinového obsahu a dostatek hráčů na to, aby jim případný matchmaking v random dungeonech nebo battlegroundech nikdy netrval příliš dlouho. Hra má v sobě velmi mnoho herních hodin i s pouhým základem, takže za sebe doporučuji počkat na slevu například na Steamu a pak si koupit za nižší cenu. Tak snížíte dopad na vaši peněženku v případě, že by vás hra eventuálně nebavila. Stále hrajeme hru od Bethesdy ze série, která prakticky seznámila hráče s mikrotransakcemi, takže počítejte s tím, že za určitý content budete muset zkrátka vytáhnout peněženku. Nicméně není to tak hrozné, jak se může na první pohled zdát. Dnes se ale soustředíme hlavně na to, jak začít s hrou tak, abyste vykročili do světa Tamrielu tím správným způsobem. Pokud se ti hra zalíbí a bude tě bavit, můžeš si později dokoupit rozšíření, které tě zajímají, nebo předplatné ESO Plus, které ti po dobu platnosti odemkne prakticky celou hru, kromě poslední expanze. Osobně mám koupené poslední rozšíření a zaplacené ESO Plus, které dává samotnou prémiovou měnu každý měsíc, takže si mohu v případě nutnosti dokoupit, co potřebuju. Bod číslo 3. Podle výběru aliance máš starting zónu. Pokud hraješ hru jako solohráč nebo nemáš ve hře zatím žádné kamarády, vyber si zkrátka to, co ti nejvíce sedne. Na výběr máš ze 3 aliancí a ke každé přidružené 3 hratelné rasy. Imperiální rasa je zamknutá, jelikož je součástí rozšíření pro hru, které se základem mít zkrátka nebudeš. Každá rasa má přidružené raciální pasivky, které podporují určitý druh stylu hraní. Pro Bretony se hodí víc magické buildy a lehká zbroj, Ork je zase dobrý na těžkou zbroj a hybridní buildy na damage. Na úplném začátku ti musím doporučit za sebe, abys na to nebral příliš velký ohled a vzal si to, co se ti zkrátka bude líbit. Na samotném začátku je důležité, aby tě hra bavila a aby se ti styl tvé postavy zkrátka líbil. Pokud ale patří mezi minmaxery od úplného počátku, doporučím ti už na začátek navštívit stránku z buildy a předběžně si vybrat, jaký styl hraní by ti mohl sedět. U stránek jako je Allcast HQ nebo ESO Hub máš vždy napsané, jaký gear, spely a rasu si vybrat pro daný styl hraní. Abych nezapomněl, pokud si u mě na kanále poprvé, říkám si Vrek a pokrývám širokou paletu MMORPG her. Pokud si fanoušek tohoto žánru, doporučím ti dát odběr, aby ti neutekly žádné nové videa. Pokud tě zajímají streamy, pravidelně streamuju zde na YouTube pro fanoušky MMO her, takže doufám, že se jedno potkáme v chatu. Ale teď zpátky k začátkům s Elder Scrolls Online. Bod číslo 4. Neskipuj tutoriál. Hrál si nespočet MMOček, si zkušený RPG hráč, v dungeonech sebe mají strach jenom co slyšet tvůj herní nick. Ale i tak, neskipuj tutoriál. Můžeš si zde vybrat zbraně do začátku, hráč ti vysvětlí základy blokování, útěku z crowd control efektu, sběr sky shardu a hlavně samotný boj a pohyb ve světě. Tutoriály ve stylu Elder Scrolls Online udělány formou útěku z vězení a provedete je tím, co ti bude velmi blízké z ostatní her série Elder Scrolls. Bod číslo 5. Content je škálovaný, takže si vyber své vlastní dobrodružství. Hra tě po tutoriálu uvede do části světa Tamrielu příslušící tvé alianci, kterou jsi vybral. Zde dostaneš na začátek intro quest, který tě provede začátkem a úvodem do univerza, kde strávíš pěkných pár hodin. Nicméně důležité zmínit, že tohle všechno můžeš prostě zahodit a vydat se na dobrodružství dle svého uvážení. Všechen content v Elder Scrolls Online je aktuálně škálovaný, to znamená, že je úplně jedno, kde se vydáš na průzkum nebo boj. Každá lokace bude přizpůsobena tvému levelu a ty si tak můžeš vybrat ve světě Tamrielu, kde se bude odehrávat počátek tvé výpravy za slávu a bohatství. Nicméně počtej s tím, že některé lokace budou pro tebe obtížnější než ty jiné. Kompletní škálování nebylo vždy implementováno a tak jsou ve světě mobky, které ti dají i přes identický level s tvou postavou mnohem více zabrat. Bod číslo 6. Drž se Harborage main questu.
Dříve nebo později si ti odchytne NPCčko s názvem Hooded Figure, které tě uvede do takzvaného Harborage Main Questline. Tahle série questů tě uvede a protáhne děním okolo Daedrických princů, navštívíš ledové peklo, budeš z nějakého důvodu respektovat pána s hrncem na hlavě a budeš muset udělat rozhodnutí, které rozhodnou o osudu tvých dobrodruhů. Hlavně v rámci main questu dostaneš velmi drahocenné skill pointy a equip, aby ti tvá cesta Tamrielem byla zase o něco příjemnější. Bod číslo 7. Navštív Mages, Fighter a Undoubted Guildu. Tohle je taková menší odbočka, co si uděláš v rámci svého bytí ve světě Tamrielu. Je velmi důležité navštívit tři následující guildy ve hře. Mages Guild, Fighters Guild a Undoubted. Mages a Fighter Guilda ti poskytnou nejen nové skill linie, ale hlavně pasivku za jeden jediný skill point, která ti umožní zvolit různé dialogové linie během questu. Díky Intimidation pasivce budeš moci skipnout některé fetch questy a díky Persuade budeš zase schopný dohodnout se s NPCčky, které by s tebou jinak vůbec nemluvili. Undoubted máš spíše přípravu do budoucna, ale protože to máš všechno prakticky hned vedle sebe, nemá cenu tohle nechávat na později. A kdyby ses na to stejně vykašla, tak do Undoubted Guildy ti přijde pozvánka na level 45, takže se tomu stejně nevyhneš. Takže když už tam budeš, rovnou to udělej. Bod číslo 8. Skilly a buildy. Na úplném začátku ti doporučím si z každé hlavní třídy skillu tvé klasy hodit na skillbar aspoň jeden spell. Díky tomu, že je používáš, nebo respektive, že používáš skilly z daného stromu dovedností, si samotné skilly expíš. Jakmile dokončíš pátý level na konkrétním skillu, převážnou většinu skillu můžeš morfnout, aby ti více seděli do buildu, který používáš. Morfování skillu je nejen schopné změnit zdroj, který potřebuješ na využití skillu. Ku příkladu nebudeš muset používat magiku, ale staminu na vystřelení chapadel za arkanistu, ale hlavně přidají i další efekty k jinak už silným spellům. Neboj se experimentovat a rozhodit si skilly a pasivky, jak se ti zlíbí, jelikož za pár zlatých si můžeš vždycky kompletně respektnout. Takže experimentuj, používej různé zbraně, skilly ze zbraní, skilly ze zbrojí, pasivky a kouzla jiných guild. Elder Scrolls Online ti nabídne velmi horizontální progresy skillu a můžeš tak experimentovat s tím, že budeš mít čaroděje s obouručákem, co meta netopíry, ale zároveň umí dobře bojovat se sekerou. Je naprosto normální, že tvůj build používá jeden nebo dva spely z tvého klasu a zbytek je vlastně úplně od někud jinut. To, jak definuješ svého zabijáka ve světě Tamrielu, je jenom a pouze na tobě. O skillech se pobavíme jindy více dopodrobna, dnes však pouze ve zkratce, abyste věděli, jak to vůbec funguje. Bod číslo 9. Matchmaking content. Elder Scrolls Online má poměrně povedený matchmaking pro dungeony a PvP. Vůbec se neboj logovat dungeon hned, jak ti to hra umožní. Denně máš totiž bonus na odchozený dungeon a odehrané PvP, které ti denně může nabídnout až dva levely bez výrazné námahy. K tomu samozřejmě gear, peníze a XP například do tvého postupu Fighters Guildou. Za každý daily odchozený dungeon ti potom do pošty přijdou i odměny, tak si určitě zkontroluj i svou poštu v záložkách postavy, abys nebyl překvapený jako já, že máš v poště 50 různých odměn, které následně nemáš kam dát. Bod číslo 10. Mounti. Mount se ti odemkne na 20. levelu. Tvůj počáteční mount bude vždy stejně rychlý jako jiní mounti, nepotřebuješ utrácet prémiovou měnu za jiné. Nicméně si určitě všimne, že někteří mounti od jiných hráčů běhají rychlosti ekvivalentu Formule 1, zatímco tvůj kuň funí jenom co na ní sedneš. Je to díky riding skillům, které si můžeš každý den zlepšovat. Pokud se vrhneš do Elder Scrolls Online, jedna z první věcí, co bys měl udělat jenom co zapneš hru, je jít ke Stable Masterovi, toho mimochodem najdeš prakticky v každém větším městě, a tam si za pár zlatých zlepšit svůj riding skill. Do začátku doporučuji všechno házet do rychlosti, jelikož mít mounta, který je pomalejší než sprintování po svých, je fakt blbý. Na podobné bázi funguje například i rozšíření inventáře, které je v počátcích hry velmi velkým problémem, zvláště bez ESO+ předplatného, které ti odemkne neomezený baton na kraftící suroviny. Elder Scrolls Online je, co se týče inventáře, jedna z her, která prodává za real peníze řešení na problém, který sama vytvořila. Item bloat je v této hře reálný a i když není tak šílený jako například Black Desert Online nebo Guild Wars 2, budeš se potýkat s plným inventářem prakticky neustále. V každém hlavním městě si tedy můžeš koupit upgrade inventáře, což doporučuji udělat co nejdříve a následně si udělat postavu bokem, abys měl kde odkládat itemy, které nechceš zahodit. Bod číslo 11. Crafting. Nedílnou součástí Elder Scrolls Online je i kraftění. Jak už jsem zmínil, budeš mít velkou spoustu různých materiálů a tak je dobrý je používat. Rozhodně je nehromaď hned na začátku, protože profese stejně musí naskillovat a to uděláš i tak, že budeš zkrátka kraftit. Než ale všechno skraftíš nebo rozmontuješ na materiály, vždycky si v craft stanicích zapni výzkum perků na zbroji.
Jakmile máš plně obsazený výzkum, teprve pak začni demontovat věci na materiály. Výzkum ti umožní kraftit věci s předdefinovanými vlastnostmi, jako je více expu za každou část brnění, lepší stamina management, skotouly nebo třeba vyšší armor. Craftingový systém je něco, co si určitě zaslouží své vlastní video, a tak pokud se Elder Scrolls Online jako série na tomto kanále rozjede, můžete se těšit i na video z tohoto odvětví. Mluvit o tématech Elder Scrolls Online je na o dost větší chvíle než pouze to, co jsme dnes zde zmínili. Za sebe doporučuji hru zkrátka prozkoumávat a snažit se na některé mechaniky přijít sám, tím se je naučíte a zapamatujete mnohem efektivněji než tím, že vám o nich budu povídat zde na videu. Ale i tak doufám, že jste si z toho videa něco málo odnesli. Pokud jsem na něco zapomněl, klidně se ptejte v komentářích. Jsem si jistý, že pokud vám neodpovím já, pak někdo ze zkušených hráčů, kteří projdou tímhle videem, určitě ano. Já vám moc krát děkuju za pozornost, díky, že jste klikli na tadyto video, dosledovali ho až do konce, já si toho moc vážím, moc to pro mě znamená. Pokud se vám video líbilo, dejte like a my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec.